Mám si dávat malý cíle, anebo si mám dávat velké cíle? Samozřejmě, když si dáte moc malý cíl, ono vás toho nemotivuje, protože víte, že ten cíl dosáhnete s prstem v nose. A zase, když si někdy dáte moc velké cíle, tak vlastně máte strach z toho, že ten velký cíl vlastně vůbec nejste schopni dosáhnout, takže je to vlastně pro vás demotivační, protože vy to nikdy nedokážete a spíš to ve vás vzbuzuje tu frustraci. Řekněme si jednu klíčovou věc. Je úplně jedno, jaké si dáváte cíle. Musíte v tom cítit tu energii. To je jedna důležitá věc. Ale co je pro mě přidaná hodnota k těm velkým cílům? Proč doporučuji, aby si člověk dával velké cíle? Protože tím vlastně vystupujete z té své komfortní zóny, protože vy máte nějaké schopnosti. Vy jste schopní v tom daném stavu, ve kterém jste něčeho dosáhnout. Ale když si dáte velký cíl, tak to pro mě znamená, abych dosáhnul ten velký cíl, že se musím něčem zlepšit, něco musím dělat líp, musím se naučit, jak ten velký cíl můžu dosáhnout. Nebojte si dávat cíle, i klidně vysoké cíle, které pro vás budou znamenat jenom to, že se budete rozvíjet a posouvat. Podobně jako sportovec bude muset vědět, že musí víc běhat, víc posilovat, aby vlastně byl rychlejší a aby se přiblížil k té metě toho vítěze. A já bych vám přál, abyste byli vítězové.